zastaví, otočí. Já to pojedně stačím, když mám držet psa, který chci teda se podívat na to, a pak mám ještě fotí. Musíš se pást jak kráva. Ke mně! Prosím! Všechny musím prostě rozhazovat, jo. A už jsem normálně. My jsme opravdu
Jo. Místo, aby jsme prostě byli furt lepší a lepší, tak on to má horší a horší. Terko, kolik to má cviků? Co tam? Můžu přestat?